Jsem tak trochu zpátečník. Maluji akrylem na plátno, maluji kovovými pilinami na plátno a stejně taková jsou i moje témata. Nesnažím se zachycovat žádná společenská nebo politická aktuální témata, ale spíše obecně lidská. Sice je to takový paradox, že na mých plátnech žádné figury nenajdete, ale na této výstavě ve Svatém Jáně zobrazuji především dva elementy, které s člověkem úzce souvisí, a to jsou oblaka a kameny nebo skály. Protože kameny a skály vlastně obklopují člověka už od pradávna. Hory i oblaka patří k univerzálním archetypálním symbolům, které jsou společné všem civilizacím a kulturám bez rozdílu. Podle aristotelovské filozofie se stává nebe z mnoha soustředních otáčejících se sfér, z níž v nejvyšší se nacházejí hvězdy, níže potom planety a slunce a nejníže měsíc. Zatímco ve sférách planet a hvězd vládne přísný zákon a řád, tak oblaka a ostatní atmosférické jevy náleží do takzvané sublunární sféry, pro kterou je charakteristická nepředvídatelnost a chaos. Oblaka zastíňují a utajují lidskému pohledu dění ve vyšších sférách nebe, které jsou sídlem nebeských bytostí a bohů. V biblických knihách Starého zákona vstupuje Bůh do děje ukrytý v oblakovém sloupu a z oblakového sloupu také promlouvá na posvátné hoře Sinaj, když předává Židům 10 přikázání. Oblak přikrývá vrchol hory Sinaj po 6 dní a 7. dne zavolá Bůh na Mojžíše zprostřed oblaku. Zmíněná vrcholná scéna knihy Genesis nejlépe dokládá nábožensko-mytologickou souvislost mezi oblakem a horou. Jestliže oblak evokuje nebe, které je sídlem Boha, potom hora je místem, kde se pozemský lidský svět nejvíce přibližuje k nebi. Hora představuje spojení mezi světem lidským a světem božským, mezi nebem a zemí. Nejnovější tvorba Evy Čapkové s dominantními náměty skal a oblaků v sobě pozoruhodným způsobem spojuje prastará archetypální témata a zcela novou výtvarnou technologii. V těchto malbách je konfrontováno semiabstraktní zobrazení přírody a vizualizace skrytých fyzikálních sil, které veškerou smyslovou skutečnost utvářejí. Setkává se tak prapůvodní lidská emoce, pocit posvátnosti všeho stvořeného, zvaný též kosmická zbožnost, a poznání moderní přírodovědy usilující o odhalení nejhlubších zákonů zodpovědných za fungování světa a za fascinující jednotu mezi mikrokosmem a makrokosmem. Nalezení vzácné a křehké rovnováhy mezi krásou a poznáním, mezi intuicí a logickým řádem, mezi emocí a racionalitou, právě to je průvodním znakem každého ryzího uměleckého díla a smyslem každé opravdové umělecké tvorby. Pro svůj abstraktní malířský projev vyvinula Eva Čapková originální autorskou techniku, která je založena na zviditelnění indukčních čar magnetického pole. Inspirovala se přitom magnetickou grafikou Vladimíra Boudníka, jeho objevem, který po Boudníkově předčasné smrti upadl na 50 let prakticky do zapomenutí. Eva Čapková tuto techniku nejen znovu objevila, ale také zdokonalila, když použití elektromagnetu nahradila použitím permanentních feritových magnetů.
různých velikostí a tvarů. To jí umožnilo tvar magnetického pole různě utvářet a variovat. Po dokonalém zvládnutí techniky magnetické grafiky později přenesla analogický princip také do média malby, čímž objevila zcela novou techniku magnetickou malbu. Jevná síť magnetických indukčních čar se tak stala rozpoznávacím znakem charakterizujícím jak malířskou, tak grafickou tvorbu autorky. V těchto malbách nechávám tedy působit magnetické síly, ale i přírodní prvky koroze, které se vytvářejí velice dlouho. Může to být i několik dnů nebo týdnů podle počasí, podle teploty, takže výsledný obraz je pro mě samotnou někdy i překvapením.